Nevím, jestli to začíná politikům v Bruseli docházet, ale Polsko se stává nebezpečným soupeřem pro Němce a Frantiky. Momentálně pracuje na vybudování největší unijní i evropské armády. Uším spojením s Ukrajinou by posílili extrémní názory například proti LGBT lidičkám a nyní přišli s jasným vzkazem. Proti imperialismu Bruselu je potřeba bojovat stejně jako proti Rusku. Pro polského premiéra představuje vedení Evropské unie stejné nebezpečí jako armáda Ruské federace. Polsko se tak stává cestou, kterou čekal opravdu málo kdo. Mezi východem a západem dává najevo, že nebude v případě totalitářů dělat žádné rozdíly. Progresivismus Unie je jedním z důvodů, proč se Polsko ocitá pod tlakem unijních úřadů. Ty totiž moc dobře vědí, že Polsko není tak vouk, jak by si třeba Němci přáli. Proto také Brusel pozastavil tzv. plán obnovy. To je mega úvěr, který si Eurokomise půjčila na naší odpovědnost a kterým chce uplácet státy za jejich absolutní poslušnost vůči Bruselu. S touto poslušností však Maďarsko a Polsko například vůbec nepočítají. A zatímco Maďarsko jako malý stát těžko něco zmůže a níž nyní česká eurokomisařka Zaburešovo, ano, Jourová říká, že české tzv. předsednictví může zemi odebrat hlasovací práva, Polsko jde do zbraně. Ford Lionové dokonce dává Varšava najevo, že bude dělat vše proto, aby Němku, která prakticky dokončila devastaci německé armády, aby pak poučovala lid o klimatu poté, co tryskáčem letí i 50 kiláků, sesadili z její funkce. A řekněme si na rovinu, na rozdíl od Maďarska na to Polsko má. Unie dlouhodobě používá velmi špinavé zbraně k tomu, aby učinila státy k poslušnosti. Posílá na vedení států nátlakové neziskovky, poslušné novináře a aktivisty. Polsko, ale i další členské státy, tak mají veškerá práva se takovým útokům Bruselu bránit. Polský zdor je vlastně poslední nadějí pro malé státy, aby se k němu připojili a zahájili poslední pokus o reformu Evropské unie z totalitního svazu na spolupráci národních států. Vzhledem k tomu, že Fiala a spol mají hlavy zaražené v bruselské zadnici, ale zároveň v případě Ukrajiny dělají vše, co Polákům na očích vidí, lze očekávat velké váhání z české strany. Takový orván se zřejmě připojí velmi rychle. Polsko například hrozí vetováním úplně jakékoliv unijní iniciativy. To by z Unie udělalo v podstatě naprosto zmražený spolek neschopný vykonat absolutně cokoliv, což by vlastně byla nejlepší zpráva za poslední roky tak nezbývá než Polsku a Maďarsku držet palce a přát se, jak se některé státy přidají. Proti imperialismu, ať jde odkudkoliv, je potřeba bojovat všemi možnými prostředky. Děkuji vám za zhlednutí ukázky politicky nekorektní zpráv 32 lomeno 2022. A protože tohle je jen ukázka, budete snad rádi, kdybyste věděli, kde zprávy zhlédnout celé. Možné to je pouze na webu www.inkorekt.cz či na kanále na Odyssey. Aby vám neuniklo žádné video z mojí tvorby, můžete na webu nastavit odběr novinek e-mailem. Pomoci také můžete šíření těchto zpráv pomocí sdílení nejen na sociálních sítích, ale také tím, že o tomto pořadu povíte svým známým osobně. Ti, kteří by uvažovali o finanční podpoře této tvorby, mají veškeré možnosti dole v popisku videa. Zároveň můžete zakoupit i upomínkové předměty se značkou Incorrect.cz, které najdete pod tímto odkazem.